Tak vás tady vítáme, Serovici, hostinci u Hemčí. V první řadě bych chtěl poděkovat tady kolegovi Mírovi a jeho kolegovi. A to se děje. A já bych tomu poděkoval sponzorům Prague Finance a Servis za dary. A druhá věc, kterou se mě nejvíc čeká, tak první soutěžící, kdo je? Kdo je první soutěžící? A to teda odpovědnou. Dáma nevím, odkud je, no. Odkud je? Od Boha. Odkud je?